Dobré ráno. Dobré ráno. Dneska je Ježíšek. Juhu. Těšíš se? Jo. Tak jdem na to. I don't want a lot for Christmas. Ahoj, holčička, ahoj, ahoj, slečno, krásný Vánoce. Nesmírám zhasnout, jinak budeme mít neštěstí po celý rok. Tady máme babičku, přijela. Plitko, těšíš se na Ježíška? Co? Ježíš. Co pak papáš? Výborný chlebíček. A kdo ho dělal? Já a Máťa. Viď? Těšíš se? Už na Ježíška? Co ty, Máťo? Taky. Já ti toho ještě zbělám, čo? Já mám tohle a pak už večeře. Ano. Řízky prosím už jsou hotový. Rybička taky a taková rybička se smaží teďka. To je filé, ne? A tamhle čeká strávník. Tohle je filé, kostky a tohle je kapříček. To jsou kuřecí řízky. Tamhle čeká strávník. Tati. Tak už se nám tu blíží večer. Jo, jo. No, Maty, těšíš se? Jako si sedne ke stolu. Těšíš se, Maty? Tak ať už nestává. Máš hlad? No, to není legrace. Babi, máš hlad? Myslím to vážně. Máš hlad? Hlad, jestli mám. No. Tak jako spíš chuť. Maty, co si dáš k večeři? Ještě nevím, mála se řízel. Řízel? Kapříčka malýho říkal. Jo, kapříka. Oh come let us adore him. Oh come let us.
adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Sing, choirs of angels, sing in exultation. Mati, na co čekáme? Ježíška. Já! Markétka. Maťka. Maťa. Don't cry, snowman, not in front of me. Who'll get your tears if you can't get me, darling? If you can't catch me, darling. Don't cry, snowman, don't leave me this way. A puddle of water can't hold me close, baby. Can't hold me close, baby. Tak jsme byli hodný, dostali jsme dárečky a teďka budeme koukat nějakou pohádku. Maty! Co ty děláš? Připravuju ještě fondy. Jsme ho dneska udělali. A jsou dobrý. Tak další tyjo chlapácký a ženský pití, mňam mňam mňam, a ještě další chlebíčky a takhle jídlo tyjo, my budeme tlustý. Tak už je večer a je konec Vánoc, jak jsi to užil, Máťa? Jo, dobrý, já chci spát už.